Jmenuji se Nikola Bechyňová, je mi 23 let a pocházím z Prahy. Od 13 let dělám modeling, momentálně mě v životě nejvíce naplňuje cestování, mám také ráda sport, vaření a pečení a také působím jako blogerka na Instagramu. Od České Miss očekávám plno nových zážitků, práce, sebezdokonalování a těším se, jak si to s holkama společně užijeme.